Dobrý den, pane Chvála. Zdravíčko, pane šéfe. No, mám tu pro vás jednu takovou aktualitu. No jakou, budou obědy gratis? No, to bohužel nepůjde, ale zítra už mi do práce nechoďte, jste propuštěn. Co? Vždyť já makám, ale... To já vím, pane Chvála, ale prostě snižujeme stavy zaměstnanců a musíme vás propustit, jinak to prostě nepůjde. No tak to ne, šéfe. Budu dělat 16, ale prosím vás, hlavně mi nepropouštějte. Prostě to nejde, já vás musím propustit, ale nebojte se, samozřejmě dáme vám i odstupné a všechno vám dáme, jako to se musíte bát. No ale pane šéf, kde teď budu dělat? Však jsem k vám nastoupil už v 18, hned po výučáku. No já vím, nedělám to rád, ale kdyby se jako něco změnilo, jak jsme měnili stavy, tak samozřejmě já vám dám hned vědět. No, mohl bych si udělat aspoň dneska ještě tu 16. Není problém, ale bohužel už vám to nezaplatíme. To je v pořádku, pane šéf, já rád přijdu. Naschledanou, držte se. Naschledanou, pane šéf. Dneska z práce dřív, ty vole, bomba. No dobré, pane Gabčo. Dobré, pane šéf. No mám tady pro vás jednu dobrou a jednu špatnou zprávu. Co byste chtěl slyšet jako první? Tak asi tu dobrou, ne první. Tak ta dobrá je, že nemusíte dneska do práce. Pecka, jo. No ta špatná? No ta špatná, zítra přijďte podepsat výpověď. Co? Co jsem jako udělal? No mám tady stížnosti od mojich zaměstnanců ohledně vašeho chování, že prej... Si tě děláte srandu, utahujete si vtípky, tajto. Prostě jako co to má znamenat? A to nejhorší, že prej si chodíte na svačenky domů. A co mám asi dělat, když mám hlad, hej, já nejsem mumie, abych vydržel 200 let bez jídla. Pane Gabčo, nebudeme to vůbec řešit, prostě zítra si přijďte pro výpověď. No ale... Dáte mi aspoň dostupný, ne? No to bohužel ne, protože jste porušil pracovní podmínky a prostě jinak takhle to nejde. Jiráklo jeden! Aby tě poražilo i s tvojí mámou, ty hovado! Ty buzerante jeden! Chci baku! Idiot. Hej, ty si mi to vypnul! Ty buzerante! Idiota kaloči rýklo! Hej, ty bankir manda! Idi kaj lečave.